Pojďme se podívat na práva k souborům. To znamená, jenom když si srovnáme situaci, test txt, tři řádky a tady zápis pro otevření. Tady jako nemusíte řešit, jestli tady máte read lines, nebo read, nebo jenom read line, teď je to úplně jedno. Hlavně, že jsme ho otevřeli. A teď nám jde o to, že vlastně k těm souborům máte různá práva. To znamená, když například do toho souboru chcete něco zapisovat, my jsme doteď vlastně jenom četli z toho souboru, tak musíte na to stanovit, že na to máte právo. Jak se to vlastně dělá? Dělá se to tak, že tadyhle v té závorce to tam vlastně ty práva připíšeme. To znamená, vy se postavíte tady za tu uvozovku, napíšete takhle čárku a teďko napíšete mod a teďko do uvozovek napíšete typ toho práva, to znamená základní to právo je R, což je read. Ale to jsme vlastně doteď měli, že jo? Protože jsme z něj normálně četli. To znamená, že jako když to spustím, vidíte, mohl jsem ten obsah normálně přečíst. Možná to bude ještě lepší, když tady napíšu jenom takhle read a přečteme si úplně všechno, úplně normálně, takže všechno jsme to takhle krásně přečetli. OK? Vidíte, že máme právo číst, nevyhazuje tu žádnou chybu, pohodička. Další typ práva, já to možná pro jistotu, R, jo, znamená read, to znamená číst, máte tedy právo číst. Potom další je dvojitý V, což je write, neboli zapisovat. To znamená, že tam máte právo zapsat. Tak, teďko tady já napíšu takhle dvojitý V, jakože mám právo zapisovat. Všimněte si, ale co se stane. Já teďko to spustím. A on tady vyhodí, že tohleto, co se vlastně snažíme načíst, to test txt, not readable. To znamená, že, to, že nemáme vlastně povolení k čtení. No a právě tady jde o to, že vy se to tadyhle snažíte přečíst, že jo? Jo, a to je ten problém. To znamená, vy teď tam došlo k nějak, řekněme, ke kolizi, kdy vy máte právo pouze zapisovat, ale vy tadyhle chcete přečíst. Tam on říká, ne, to kámo nemůžeš, nemáš to práva. OK? Tak jenom, aby to bylo jasný, proč to tam vyhazuje chybu, je to vlastně kvůli tady tomu read. OK? A my si pochopitelně ukážeme za chvíli, jakým způsobem to tam zapsat, jako když chceme něco zapisovat. Já jenom tady bych ještě ukázal, co když chci obě dvě práva dohromady, to znamená R a V jako dohromady. Někdo by mohl, takhle, ještě než se k tomu dostal, prosím vás. Teďkon, pojďte se podívat sem. A všimněte si, že nám zmizel obsah, jo? Taková vsuvka, to je velice důležitá. Protože vy jste mu vlastně řekli, hele, zapisuj mi, neřekli jste mu vůbec, co chcete zapsat, on prostě vyhodil chybu, ale on neví, on jako neví co, tak on se chová tak, že se tam na to podíval a říká, tak on po mně chce něco zapsat, neřek mi co, no tak já nezapíšu nic. No ale smazal ten předešlý obsah, jo? Takže na to bacha, takže... Já tady jenom dokončím tu myšlenku, že to dvojitý V, když to uděláte takhle, jo, a prostě nic tam nezapíšete, tak on to normálně smázne, jo, takže bacha na to, teď se nedív, abyste se nedělili, že tam nic nemáte, a teď, co když chceme obě dvě ty práva, to znamená read a write současně, tak někdo by mohl říct, že napíše tohle, no, což by jako asi smysl dávalo. To znamená, že dáte Shift F10, takhle on vyhodí, že to jako není to, co by se očekávalo, protože must have exactly one of, jo, můžete mít jenom jeden z, create, read, write, append, jo, jenom jako jedno tady z toho. Takže tady jde vlastně o to, že když tohle to chcete zapsat, tak se to zapisuje takhle, jo, R+. To znamená R+, znamená, že máte read plus write. Jinak řečeno, můžete číst plus zapisovat. OK? Teď možná napíšu rovná se, aby to bylo jasný. Jo, takže teď můžeme číst i zapisovat. To znamená, když já si teď tady napíšu Hi, my name is David. A teď to spustím. Tak si všimněte, to normálně vypíše, jo, a není s tím problém. Jo, vypsal. Máme tady normálně, nesmaže to, což je dobrý. Možná to je ten důvod, proč tam je to Včko, jo, aby to právě nemazal. To je proto to zapisu nejspíš takhle. Takže R plus je, že máme teda
read a write současně. OK? No a tohleto je vlastně ta podstata. Když tak to zapisování si necháme na příští videjko. Takže jenom se viděli, že se tady vlastně nastavují práva. Tak, já si to tady možná teďkon jenom doplním, co jsme tam měli, how are you, I am fine. To. Jo, bacha, to zase nenechám tam další entry, jo. Takže zase jenom zkuste, vyzkoušejte práva, bacha na to, je to dvojitý V, když mu tam jako to dvojitý V normálně samo o sobě maže ten textík, tak bacha na to. A my se s tím dvojitým V pochopně se ptáme v tom následujícím videu, kdy budeme zapisovat do souboru.